lidí fakt jako, bude to trošku něco jiný video. Hej, pojďte někdo natáčit místo mě. Kurcka, tady vlastně mám, tady vám ukážu kamošku, tam budu myslím natáčit. Jde pak tím ustřínám, jo? Piču, sledujte nás na Instagramu. Já, volá ti tvoje mamka. Volá ti mamka. Tipni to, tak ti mitnout. Dobrý. Lidi, jde, můžu jít to zkoumat trošku jinak. Ej, se ty na to tady zkušujeme s libou, vole. Strašně radši to. Patraky. Bacha, se vole, vám opatřajte. Jo, já ti tě říkám, čo zlasek jsem. Ty piča Freddy Krueger. Hej, tak pojďte. Pojď. Hej, já nechci Ne, to je naše zrcadlo na, na naši image. Počkej, tak já se na posled podívám do zrcadla. Tak, a já jsem se asi ujím. Ty měli piču, hej, jdi na boží. A když tady, vole, bude. Ani je, no, to bys ho viděla. Dívej, neděli piču. Hej, to nemají, oceli piču. Neděli kurva. Hej, pojď, Radko. Jde, ukážem tam to, jo, jak tam se ty duchové. Zase ti volá máma. Vtipni to, tím červený vtipni. Můžeš tam dělat až středy. Tak, středy. Máme to, no? Cipi. Tak to má děcečka. Jirotko, běžte na skvěle za mnou. Asi toho Charlieho. Lidi, fakt musíme ho studit, že vypadnou, protože to bude týpek, ale to jsme v piči.